Tabii, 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 şimdi. Ti è pagliame, oh? Doi? Jedem. No tak já se nerozkrájím. A co? Počkej, že máš teď nové. Dej ruce na kolena. Ruce na kolena. Práška. To je nějaký sloupu místa. Nemáme volno místo, víš? Tak, kubo. Dej se na kolena a jdeš na kolena, jo? Předpoň, že špičky k sobě, výborně. Dobře špičky šly k sobě, ale stejně nám to ještě nebrzdí. No jo. Tak si jdeme až k chatě, jo, tady. A co ty máš za problém? Mám křeč v nohách. Po 5 minutách, jo? Ty se sundat liže chvilku? A špičky k sobě. Já už jsem tě viděl mezi těma dvěma vozejkama. Nohy na start, brejle dolů, brejle na oči. Jsou na oči. No moc ne, jsou nad očima. Tak, nohy připravit na pedály, do bobu a hele, a jedem. 3, 2, 1, jedem. Ahoj, tak děti, jsme v řadě, výborně. Malí děti můžou být, máme udělat více děti sami. Tak. A uděláme to tak, že Topík vybíhá, příprava, ty, dva, jedna, teď. A Topík běží, ale se za ním dohoří, chytí ho, tak. Děti pece, dáme želi, jo. Tady takhle. Je to důstvo, bude tady, kde je největší tady odsaď? Stačno to sem, a jdi se ti. Tak, děti, pojďte takhle a zase tady ty dva kuželi. Kysni sem, hop, sem, na ty kuželi, do odporu. Tak, a jo, to je koule. Tak. To je koule větší než vy, kluci. Prosím vás, puste mu ocas, on pak je paralyzovaný. Puste ocas Soptíkovi, on pak neví, co se děje. Tak, výborně, pustíme Soptíka, děti, puste ho. Soptíku, pojď zpátky, pojď, pojď. Běžíme všichni za Soptíkem. Maripane, co je tady?